Zdar se děje, já vás vítám u 11. dílu z Cliffbergers Jericho. Popisek tento, co tady je napsán, si můžete přečíst po zastavení videa. Tak, jdeme na to. Tady bych mohl rozsvítit, že jo? Když asi ne. Takže, co jsme vlastně udělali? Dostali jsme se zase do jiné doby, asi, pravděpodobně. Páč jsme minulém díle zabili toho špekulátora a prošli jsme nějakou tou trhlinou, kterou vytvořil. Hezký. On nedomluvil, ale... Počkej, oni nejdou po nás. Nejdou po nás. Nejdou pryč. A tam nahoře něco je, nějaká koule. Buď je to slunce, anebo ne. Jo, zase tyhle. Zase tíhle tí. Jasně, v pohodě. Mám ho, není problém. Pojď sem. Tak, a tady chodí takový ty támhletí, který mají ty pupený. Ach jo, já chci někoho jinýho. Dej mi Delgada. Pojď sem. Ne, počkej, dál vodní, dál vodní, dál vodní. Jasně ty, ty se tady furt flákáš, válíš a já nevím co ještě. Teď to schytám, ne? Ty vypadni, ne, že vypadají trošku jinak. No, nebo se mi to možná jenom zdá. Jak to, že chodíš tak pomalu, Delgado, co? No, on jenom couvá pomalu. Jinak chodí celkem normálně. Tady to začíná, jako začátek docela hustej z tohohle dílu, co? Kdo to dostal zase? Jasně, oživ ho. Ne, ty tady chcípneš. Ty tady taky chcípneš, taky. Taky, jasně. Bacha, bacha, bacha. Oživ ho. Oživuj ho, ne? Makej. Pánové, počkej, pomalu, pomalu, pomalu. Dneska to je taky jako takový docela... Tady vy byste mohli umřít, že jo? Nebouchej, nebo bouchni, ale ne u mě, dobře. Tak. Jo, je to. Není, ještě ne, jo. Kolik vás ještě bude? Pánové. Že chodíte jenom z jedné strany, co? Ty běž do háje už. Tak, ty taky. Jdeme, můžeme. Snad už to můžeme projít. Tak, ani nevím, jak to bude ještě dlouhý. Oh. Heal yourselves, brothers and sisters. You are welcome here. Who's there? Show yourself. I am Antadurinu, the founder of your brotherhood. I have waited eons to pass on my knowledge so that you may seal the wound and banish this abomination from our world. Jo. Then you know why we're here. We've been sent to close the breach. Yes, as were the priests of this temple. The high priestess Arishkigal was seduced by the firstborn through her dreams and taught the blood rites that opened the breach. She led an army of 10,000 across the desert from. Jasně, 10 000 jich máme zabít asi co. And when the construction was complete, she slaughtered them all. As their blood ran down the steps of the temple, the breach was opened and the firstborn walked the earth again. But we seven had disguised ourselves amongst her army to follow her into the Pyxis. What happened to the others? Je, takovýho textu, takovýho kecání. Only I escaped to close the breach and seal the Pyxis. I knew that my seal would not last forever, so with the last of my power, I sent a message out. I commanded my disciples to establish a sacred order to hold vigil and guard against the return of Arishkigal and the Firstborn. Jericho. That is but one of the names our order has worn through the eons. Though the name may change, the sacred duty, your duty, remains the same. You must close the breach or the Firstborn will take revenge on mankind. Tell us how. The demons that guard the temple have each claimed a piece of me. Slay them and reassemble me so that I can reseal the breach and then the world will be safe again. Until the next time. We won't fail you. We've come too far for that. To je dobrý, jak mu hned věřej, tyjo.
Já teda sám nevím, co se bude dít, protože tady jsem fakt už nebyl, ale jakože věřej hned každému. No, uvidíme, no. Třeba to bude dobrý, no. Takže teďko potřebujeme zabít nějaký pašáky a složit jinýho pašáka, dobré. Je tu trojúhelník? A co teď? Oh my god. Proč tady tak blbě čumíte? Počkej, já chci vzít někoho, kdo je rychlej, ohybnej, co? Co mám dělat? Hele! Aha. Oni nás teleportujou. Co teď? Co s náma teďko bude? No nic, udí mě. Rozsvět sám bez své jednotky, pokud chci vzkřísít. Jasně. Urny. S popelem. On říkal části mýho těla, neříkal části mýho těla, který jsou spopelněný. Dobře. Jo, takže já, jako ten šéf toho Jericha, tady teďkon lítám jako cvok a hledám nějaký tělo. Dobře. Ross. I'm here. God, I hate when you do that. Tak jo, jdeme svítit, to se bude hodit. A hrajeme jenom za ní, nemůžem se... počkej. Nemůžem se převtělit do nikoho, jo? Tak. Jedna cesta je špatná, jedna je dobrá. Jasně, špatný jsou obě. Tak, nesmí se ke mně dostat moc na blízko. Že jo. No, můžou, no, a za stolik ne. Hetky, musíme dávat hetky, pak je zabijem rychle. No a potom to má vlastně jenom ten granátomet na té snajperci a... Jo, pravděpodobně se převtělíme do každého zvlášť. A najdeme ty urny zvlášť. Co, není to ono? Ježiši, že bychom to už měli? Ne, to si nemyslím, tak jednoduchý to nebude. To prčic! Pravý tlačítko, alternativní střelba, jo, dobrý. Já jsem chtěl zamířit. Takže, pánové, ať jste kde jste, nemusíte na mě chodit, já to můžu projít i bez vás, jo. Pokud to bude dobrý, tak jo. Chlape, čekej na signál, jo? Signál přichází právě teď! Aha, tak to nebyl on. Chcípni! Jeden signál, druhý signál. Dobře, to by šlo. Tak, a počkej, on říkal ten cvok, že máme někoho zabít a od něj získat tu urnu. Takže mu to nebude asi tak jednoduchý. Jasně. Chcípni. Jo, tohle je nějaká hlava, nezajímá. Tak, tudy ne, tam je krev. Tudy, tady bude krev taky za chvilku. Počkej, moment. Jdi do háje. Už jsem do něj střílel, sakra. Ale on mě nějak neviditelně odstrkoval. Je to zmetek. No počkej. No jo, restartovat, co mám dělat jinýho, tam nebyl checkpoint. A to jsme viděli. Takže to musíme projít znova líp, ale už víme. No vlastně nevíme vůbec nic, ale. Ross. I'm here. Tak, ukaž se. Tak. Jde to udělat i takhle fíkaně, když už o nich víme, že jo? Tady bude jeden dole, tak. No a nemá prostě alternativní zbraň, ona má jenom tohle, no. Jenom snajpera. Takže musíme opatrně. Pak má vlastně jenom ten... Jak se tomu nedává? Granátomet, jenže ten je nablízko na prd, to se zraníme taky.
Vidím tě. Tak, pěkně. Pojď, uděláme signál zase, co? Ty parchante. Teď jsem úplně ztracenej, tak. Tak, máš po hlavičce, to je milý, to je hezuští, že jo? Ty taky už. Jasně. A tady vacha. Nabít. To je teďkom přijdou zleva. Mířit na hlavu rovnou. Cože? Cípněte, tyjo. To jsem jako, jak to, že bude tak daleko a předtím ne? Já půjdu po tý krvavý teda, no dobře. Já nevím, kudy kam. No, asi to bude mít jako stejný cíl, jako ty cesty, jo, ale... To je, buď to bych přišel odsaď, že jo? Asi jo. A nebo, já nevím, teď jsem se ztratil. Počkej. Tady půjdeme. Doprava. Ne, doleva. Doleva. A pak zase doleva. Jo? Jo? Nebo ne? Moment. Počkej. Já jsem se pak ztratil zase. Dobře, to půjde. To půjde. Tak třeba tudy. A tudy. A možná... No tak tudy, hele, krev, takže tudy. Že by zase želví, co? Jo, tady je nepřítel, takže asi tudy. Tak, ukaž hlavu. A kde je tady? Nikdo? Dobrý. Kde seš? Tady nikdo není. Jak to je, tu nikdo není? Co to tam? Jo, tady seš, ty. Jak to jsi dostal sem takhle blbě? Svěť furt, no, zhasla na mé, ona zhasla to světlo, to je blbý. Počkej, musíme mu nějak otevřít. To bude tady. Nějaký otvírač, co? Nebo tady? Nějakou páku by to chtělo asi. Sem nemůžem ještě, dobře. Takže to musí být někde u něj. Ale vůbec jakože nevím kde. Jo. Počkej, co to máš? Ne, to ne. Něco, nějaký ubožáky říkal a jako door switch, takže jako nějaký vypínač dveří, to je jasný, ale kde? Vůbec netuším. Cetáme to. Aha, počkej. Takhle, jo, už to chápu. A teď kontáme do něj. A kde to je vypínač, jakože? Ne, to jsem ho pustil, to ne. Ečko musím držet furt. Dáme to nahoře? To asi ne, hele. Jo, tady, jo, on se na to blbě míří. Jo, bezva, tak pojď. Můžeme jít dál. Pojď sem! Kam jdeš? Aha. Jde to tam očekovat. He. Dobře. Brokovnice se tady dost hodí, to je dobře. Tak jo, kucí. Vím, že tady nikdo nebyl, protože jsem se sem byl podívat. Co je to brokovnicí, sakra? Hehe, hetka pryč.
Tak, ustřelím ti palici. Ne, ne, teď jsem neměl nabíjet. Dobře, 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 ne, ne. Tak. Jak to lítá ty hlavy jedna po druhý. Takže kucí, musíme si dát... Co? Tady těch kolen nějak jakože... Jakože krátký, malý a hodně. Nevadí. Jasně. Můžete si to stupnout. Jo, takhle, první urna, dobře. Tamhle ten jantar má první urnu. Počkej, počkej, počkej. Proč poměrej s tím bohněm? Ona by to měla od to. Tamhle nahoře... Ta nahoře te... Ta ur... Počkej, ona umřela. Dělej, dělej, dělej. Tyjo, vole! Počkej, počkej, počkej. Ne, to jsem sice nechtěl, ale tohle jsem chtěl. Jestli to nepůjde od toho odsunout, jakože. Teď já nevím, jestli ho mám zabít normálně, nebo jenom ustřílet. Teda, normálně. To je vlastně to samý. Jo, stačilo ho ustřílet, což je dobrý. Tak, a teďkon... Nějakým způsobem... Jo, už to chápu. Viděl jsem je tam, potvoráky. Komu to tady říkáš? No jasný, mě to došlo. To mi došlo, když jsem tam viděl ty dvě mrtvoly, tam, nebo mrtvoly, oni ještě mrtví nejsou. A tamhle ty lidi, když jsem tam viděl, tak mi to došlo. Jasně, ty po mně... Jak to, že mě nekraješ ty já... Náno jedna. Jo? Kde seš ty? Ať bych tě mohl dát facku. Ty seš úplně k ničemu. A jako co? Víc jsem to tamto. No co, Blacks? Ať si to... Já potřebuju pomoc, ne? Ne ona. Ona je blbá, ona umřela zase. Skoro teda. Ale musíš mě krejt ty náno jedna. Dělej, co mám udělat? Jo, telekinezi, kde seš ty krávo, do prčic? Ježiši Kriste, kde je? A jí zastřelím. Nánu jednu pitomou. Tady prostě, pojď sem. Tady buď, tady, tak. Budeš stát, jo? Budeš stát. Nic neuděláš. Tak. A telekinezi. Nevím, na co tu telekinezi mám použít teda, ale jako... To jsem nepochopil, to teda fakt nechápu tohle. Pojď sem ty jantare. Jelej, přechtěl se. A tě zabiju prostě no, nevím co s tebou... Nevím co s tebou mám dělat, tak tě zastřelím. Na co mám použít jako telekinezi potom, to nechápu. Kde seš, pojď sem. Se nehejbe prostě, to já nevím. Zechni, ty pojď sem. Použij to na někoho. Jdem dlouho. Tak, teďkon jí mám použít na něco. Aha. Prej použij telekinezi, stačilo a to stř... Nechápu teďkon. A je to pryč. Co teď? Já nevím, jestli jsem to udělal dobře nebo ne. Asi jo. Tak jo, kde seš ty cvoku, jdeme. Pojď. Říkám ti pojď, jdeme.
No, tak makej. Oh, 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 hele, čau, kucí. Ukaž, pojď. Odkud jste přišli? Co tady máte zajímavého? Jo, tohle jste asi vylezli nahoru, co? A odkud? No, to nevadí, nezájem. Jdeme. Takže stačilo tam toho Jantara zabít něčím jiným. A pak tam odlítlo. Tak. Já myslím, že nahoru. Je dolů asi ne. Pojďte, dělejte, kurňa, ty jsou tak líní. Tady ty kola jsou fakt takový jakože kratší. To nevadí. Dobrý, jdeme dál. Tak jo, potřebujeme se k ním dostat dřív než démoni. To jo, tak to zařídíme. Hele, jakože, tady jsou démoni! Tak jo, chápu, pojďte kucí. Kde jste další? Počkej, jakože, co to bylo? Co to po mně kdo hodil? Pojďte! Zdechni, potvoro. Pojď sem. Ne, takhle ne. Tak, brokovnicí do křichtů, to je přesně ono. Kolik vás tu ještě je? Ne, ne, kam stoulí to se? Tak, pěkně. Brokovnicí do křichtů, jak jsem říkal, a ono to pak jde. Co teď? No, radši zavři klapačku, jo, protože ty máš takový průpovídky, to by z toho člověk se svencnul. Je, co tady? Další tenhle svok, dobře, jdeme si pro další urnu. A, tak on tam má nějaký silový pole, to nebude sranda. Co seš ty zač, čověče? Ten vypadá, že by mohl jít jenom ustřílet, jo, tak to sučí. Nechoď po mně, prodeš jenom po mně vždycky. Ale neútočí zatím, tak je to dobrý. Zechni. A je po něm. Moment, on nebude jediný, jo? To je jasný. Teď nevím, jaký tohle má účel, když budeme zabít jenom tyhle ty cvoky. On tam má silový pole. Jak ho obejít? Ne, když vyvolává, tak nic. Tak nic. Taky nic. Proč to, když nabíjí a když máš tu střelbu jako z té druhé zbraně, tak proč to? Proč nezačne střílet, nevykašle se na nabíjení radši. To je prostě něco špatně tady. Počkej, schválně, ať jde až sem. Jo, ale ten pro mě teď, ten po mně nepůjde. Ale počkej, proč nestřílíme na tamhle toho? Tam je nahoře, já jsem si ho nevšiml, ale... Možná to je blond ten pravej. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Tady doprava pojď, doprava pojď, ty vole. Tady do toho pojď. Já jsem chtěl, aby šel do tohohle toho. Jo, to je Rolling, aha, já jsem si říkal, že ho neoživil nikdo. Počkej, počkej, pojď ty cvoku, pojď na mě. Já chci, aby zmášnul tohleto. Pojď sem. Ne, oni ho zabijou, než sem přijde. Nezájem, pojď sem. Je to mrtvý zase, co? Dobře, pojď, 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 pojď. Ne, nic, to není tlačítko, tak já nevím, co mám dělat. Asi tamhle toho nahoře. Když, nevím, zkusíme tu jantarku, kde je. Pojď sem, sniper. To nefunguje. Ne, taky ne, dobře.
Co je tady to nahoře? To mám rozstřílet tady to? Tady něco ne... jako... ten nahoře, co s ním? Počkej! Jasně, ten nahoře... ovládá ty potvory. Jestli si to všimnete, tak on dělá stejný pohyby jako ta potvora. Jasný, on je řídí, on je ovládá. Čumte na něj a tam na tu potvoru, jo? On by měl dělat stejný pohyby rukama. Jo? Dělej. Na útoč. Jo, vidíte? Dělá, jo. Takže tamhle toho musíme zničit, nějak. Musíme zrušit... co je tohle? No jo, porad. Tady točit s těma kolečkama. Nebo ty kola zrušit, co? To bychom taky mohli. Není OK, musím ho oživit zase. Kdo jiný? Když to neudělám já, tak nikdo. Tak, vy s nima bojujte, já tady budu se zajímat o to, jak to tady funguje, jo? Tak tamhle to neteče. Jasně, už to vidím, to neteče, až to taky neteče. Teď by měl přestat ovládat ty potvory a neměl by mít štít. Má štít, ještě furt má. Teď by to mělo přestat... Ne. Počkej. To bude fungovat trošku jinak. Počkej, dej mi někoho, kdo střílí rychle, tebe. Ne, tak potřebujeme tu Abby. Měl bych tam měl střílet brokovnicí. Kde Abby? Abby umřela, tak já jdu oživit, abych s ní mohl hrát. Jo, dobrý. Takže počkej, tohle potřebujeme zastavit, tohle potřebujeme zastavit, tohle potřebujeme zastavit. Aby z toho netekly ty červený krvavý koule. Teče to z toho furt. Jež do háje. Ježiši. Nemám náboje. Tady z toho už nic neteče. Proč? Jako... no, jaký divný to je. On je... ten nahoře to ovládá určitě, ale jak ho zabít? Tady prostě tenhle ten má štít, to je na prd. Já když střelím do toho kola... tak to z něj furt... z něj furt teče. Nesmí to týct. Aha, co toto? To jsou dvě urny. Tady ti dám headku a to je všechno. Jinak, to chce něco jiného. Tady to kolo zastavit, tohle zastavit, co? Počkej, tam je nějaká mrtvola na něm. To jsem si nevšiml, takže rozstřílet ty mrtvolky. Ono by to z toho mělo přestat týct. Ale už ho nevovádá. Takže ho zabijem. Jasně, už jsem to pochopil, jak na to. Tak, už to zase teče. Tak, mrtvolka. Další mrtvolka. Tamhle mrtvolka. Tamhle taky mrtvolka, jenom je blbě vidět, jasný. Tak, teď ho můžeme zase zastřelit. Tak. A nebo máme tři... ne, toho ne. Dáme toho. Musí chcípnout. Tak jo, další mrtvolky, pojďte. Jedna, druhá a třetí a čtvrtá. Vy mě krajte zatím, já tady nemám čas jako to. Jasně, šel po mně. Tebe zničíme teda. Tohle zabijem taky. Tohle by mohlo chcípnout taky. Jasně, nemám náboje. Takže tamhle ty mrtvolky musí pryč. Nech mě bejt. Takhle.
A ještě tady. Teďkon to zase musíme zabít. Jo, dozad musí střílet. Už je mrtvej? Jo, už je mrtvej, bezva. Tak jo, tamhle ten už nemá v tom případě štít. Tímto se ti odemyká Frank, co? To nepochopil, co to psalo. To si budu muset... Já nemám náboje. To není dobrý. Mám zase, aha. Jasně, podporo. Ty parchante, pojď sem. Nechte mě bejt. Ne, nestřílej do mě tím hákem. Jasně, já jsem jedinej živej zase. Jelej, musíme oživovat. Oživuj! Doháje běž. Jde Rawlings. Jasně, takže Rawlings se oživím jako posledního zase. Jelej, zabijejte ta. Nech mě bejt. A tamhle to potřebujeme zabít. Tohle jen teda. Ty běž do háje. Jo, už je mrtvej. Super. Dělej. Cítni, potvoro jedna blbá. Umřel, co? Teď to neovládám já. Tak. Oh yeah, hele, démon. Umřel. A, že bysme už byli všichni? No jasně. No jasný. Jasně, mám skoro vybitou baterku, to mi je jasný. Takže jo. Zase se budeme teleportovat, koukám. Zase nás to rozhází. Ale to, co bude následovat potom, to se dozvíme až v příštím díle. Protože tohle je pro dnešní díl všechno. Já vám děkuju za zhlédnutí. Pokud se vám díl líbil, budu rád, pokud dáte like. Pokud se vám díl nelíbil, tak mi napište proč. To je všechno, díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo u příštích videí.